Jarní potěšení. Ingredience potřebné k přípravě jednoho desertu. 3 kopečky zmrzliny, nejlépe zelené barvy. Ovoce. 1 kiwi, 1/3 zeleného jablka. Šlehačka, poleva, sypání nebo pusinky, listy ananasu na zdobení. Použito pohárek Fortuna. Přípravu desertu začínáme od krájení ovoce. Každý má zcela jistě svůj způsob loupání ovoce, důležité ovšem je, abychom to prováděli šetrně. Loupání kiwi začínáme u odkrojení koncovek tak, aby ovoce neklouzalo po pracovní desce. Další etapou příprav je krájení, jen napovíme. Ovoce krájíme na velmi tenké plátky. Spotřeba zůstane stejná, ale získáme větší objem, díky čemuž desert bude vypadat lépe. Vedle šetrnosti je také velice důležitý způsob uložení plátků kiwi na stěnách pohárku Fortuna. Jenom opravdu velmi tenké plátky budou dobře držet. Ke zdobení bočního povrchu spotřebujeme 3/4 kiwi. Zbývající část nakrájíme na hranolky a odložíme k pozdějšímu použití. Přistupujeme do krájení dalšího ovoce. Odkrojíme část jablka a nakrájíme tence podélné plátky až do konce. Čímž vzniknou malé vějířky, kterými nazdobíme vrchní část desertu. Další etapou je vyplnění vnitřku pohárku. Potřebné u desertu obsahující šlehačku je její použití na vyplnění dna. Nanesená vrstva šlehačky nejen zvětší objem desertu, ale také zabrání rozpouštění zmrzliny. Šlehačku nazdobíme polevou, ale nanášíme ji po částech, ne po celém povrchu. Desert díky tomu nebude přeslazený a bude vypadat pěkně. Další záležitostí je naložení zmrzliny. Do desertu jarní potěšení budeme potřebovat 3 kopečky. Příchuť zmrzliny záleží na vaší nabídce. Může to být kiwi, máta, zelené jablko či limetka. Každopádně zmrzlina by měla být zelené barvy. Zmrzlinu nakládáme tak, aby nebyla blíže než 1 cm od okraje kalíšku, čímž zabráníme ušpinění pohárku a stolu. Dalším bodem je nanesení šlehačky. Ne do stran, ale tak, abychom desert navýšili. Po nanesení šlehačky lehce klepneme dlaní o spodní část pohárku. Klepneme jemně, rukou, nikdy neklepeme pohárkem o stůl, protože bychom mohli poškodit konstrukci desertu. K ujištění, že šlehačka je dobře naložena a drží ten správný tvar, pohybem dopředu a dozadu potvrdíme jeho stabilitu. Námi na počátku nakrájené jablečné vějířky zapícháme po obvodu šlehačky a dokládáme připravené ovoce. Doplněním dekorace je poleva, která nanášená bodově dodá na estetice. Ke konečnému dozdobení desertu a také zamaskování případných nedokonalostí můžeme použít sypání nebo pusinky. Seříznuté listy ananasu tvoří další část dekorace a zároveň opticky zvětšují desert.